To je bučená basa. A já jsem měl tady s bučenou jinou. Tu víš, co jsem měl, to je skvěra. No. A... Ty máš basu. Mám píčovinu. Takže na něm nehraju. No. A dneska jsem vyšel do zkušebny a bylo tam místo mojí basy tohle. Jako to je dobrá basa. Je, no. Ale ona byla, ona ale neměla tak křivej krk. Neměla to právě, víš. Mám čas, jak jsem si šel do té zlosti. Ajajaj. Ale hovno, vole, ty jsem si vyřešil. A to máš ten blbě namotaný struny. Čí to je? Máš jí, jsme tady. To má blbě namotaný, to bych zajde. Máš mít, vole, pichu dovnitř. A co nejvíc krávo motaný, jako, chtěl by to co nejvíc držel to. Tady to, tyhle, probrousy. To tam vůbec, vole, není zapadlý. A tedy... Hlavně ta struna, na poznámku. Ta struna je, co to je za hovado, tyvo, to je z klavíru, ne, tyvo. Ale to je brutální, tady to je 105, vole, což je hodně. Jo, tohle je, vole, tohle háčko, to je z pěti strunky, ty vole. To podívej, vole, jak je to prostě no, brutál. Ty krávo. To je strašný hovado, ale vidíš, jak vypadá. To je super zjištění, no. To je paráda. Máš prohnutý krk, blbě namožený struny, blbý struny. A fakt, to je fakt dohma tak idiot. To můžeš střílet šíři, ty vole. Dohma tak idiot. To je fakt, tyhle, hračková. Jako nevím, ty vole, ale je, myslím, že já si myslím, že máš ty struny celý posunutý, to jsou zpětky a chybí ti tam, vole, Ečko. Máš to normálně jako D, chybí ti tam Gčko, vlastně no, máš to chybí. D, e. A, E, H. H, vlastně. Máš prostě pětkový strun. Hoši, já jsem rád. Jste rádi taky? Já jsem tak šťastný. Já jsem normálně prostě... Já jsem dal panáka. Co bude to je bastou?